Zdravíčko, tady Čekotala, máme s tebe u dalšího videa společně s Tomášem, čus. Čus. A máme tady PUBG, akorát se zombíkama, a budeme se snažit ubránit tady těmhle bastardům, kteří teďka už běžej! Dělej, braň tome. Ty vole. Počkej, ale jako, už jste mi tady nechali? Ty vole. Kámo. Ještě 14 sekund musíme vydržet. Wow. Debile, uní. OK, já jdu na druhou stranu. Kámo, nice, nice. A teďka si tabem můžeš kupovat zbraně. A teďka ještě na to nemáš cash, musíš počkat do dalšího kola. Oh, a budou tady nabíhávat i takový bílí zombíci a červení. Červení jsou rychlí a skáčou. Bílí dokážou vybouchnout, když je jakoby zabiješ. Že tím odrovnáš jakoby vlnu zombíku, chápeš? Jo. Yeah. A pak jsou tady ohnivý, ty musíš hnedka zabít, protože potom házej oheň a to ti dokáže hodně jako insta zabít. Tady je ohnivej. Že ho hnedka zabiješ vždycky. Aj. Oh shit. Já už nemám náboje. Ha. Tady hodím granát, kámo, protože já jsem v prdeli. Dobrý. Hnedka prostě jak vidíš oheň, tak ho sejmi. To je největší bastard ze všech. Jakoby když bude nová styč, tak si ti vždycky doplňují nějaké ty coiny, které máš levo nahoře, chápeš? Ty vole, těch tady je. Ne. Nazdar. Počkej, ty pigy na tom a nic mu nedávaj. Au. Ty vole, to je vlna. To je horda. Ty vole! Kámo! A! Au! Kámo, já umřu! No asi taky za chvíli. Já jsem mrtvej. Jo, ale dali jsme to. Dobrý. Ty vole. Ale vem si ty granáty a takhle a pojď si stoupnout semka na tohle. Pojď si skočit semka. Pojď za mnou, oni na mě nemůžou. Nesprejuju, využiješ náboje tolik. Toho bílého vždycky využívej, až tady hodně zombíku, třeba takhle, teďka jo? Teďka pojď, sejmi ho. Oh. Já použiju ten granát, jo? Dívej na ně. Ty tam hořej. Nice. Za chvilku to bude horší a horší, jo? Takže bacha na ty s tím červeným granátem na ohnivy a zabíjej ty v tom bílým. Ajaj, kde jsem ohnivej? Dobrý, mrtvej. Ohnivák! Mrtvej. Ještě jeden. Druhej. Bacha, pod náma. Ohnivej. Teď se dívej, čum na to. No, čumím. Okej. No. Aha, tak nic, on to nic neudělal. Ona to udělal tu chemickou tu, víš. Hm. Dvě, teďka ho mámím a teďka ho zabij. Vidíš? Sej mi ty sráče! Já jsem granát. Au. Ty jde u nás, vole. To je hodně dobrá hra na rozsvičku, že? Tady toto. Jo, to jo. Nice. Aj, hezky pěkně. Tady u nás, au! Poporál shodil tu ohni, veď. Baka, no. hoříš. Nehořím. Budeš hořet. No, a je po tobě, kámo. Uhněte vy, idioti! Co to je? Je to těžší, než se zdá, no. A kámo, týpek použil granát, takže on si ho odjistí v ruce a nechá bochnout v ruce. Jo, dívej, a už po něm hází u další. Tam má sedmá vlna, jo, tak bacha. Dneska už jde o hodně.
Já hlídám tuhle stranu, tyhle ty druhou! Budu hlídat. Tak asi jsem mrtvej, no. Potřebuju to, abys mě kavroval. No. Rád bych. Tož to mi náboj, ale. Na druhou stranu! Co mě za... Molotov mě zabil, že jo, samozřejmě. Ty vole. Aha! Jsem trošku nedoskočil! Stage failed. Typěte, vysráči! Ne, tak to není dobrý nápad. Naschle. Ale být tebou, tak by asi nevyužíval, jakoby, ten bug. Co ty na to? Ať si to trošku jako zpestříme. No tak to nedáme bez toho bugu, vole. Ty jsi jistý? No to je jasný. Ale je tak zkusíme co nejvíc těch vln bez toho bugu a potom když tak prostě tam nahodíme. Hoď vy, kde jsem? Oh, já jsem našel další bug. Dívej. Já jsem na té pneumatice, sleduj, na té rezervě. Vstýpněte! Já tam nemůžu vylíst, tak se tam skočilo. Že on mě sundal, on mě sejmul dolů. Ty vole, tak to je masakr. I'm your worst nightmare. Nice. Dobrý. Jak skočil? Ty vole, kolik jich tam je, kámo. Ježíš, v klidu, nech mě být. Oh. O, tady je armorovaný. Nice. Jak ses tam dostal tady na tohle? Na co? Takhle. Jo, aha, what the f? Mě to předtím nešlo skočit, ale. A už běžejou. Ty vole, dva ohnivy. Ty! Už běžej ti s těma granátama, tak bacha. A! Dobrý. Ty vole, kolik jich je? No, právě. Přebím. Ne, proč pořád padám dolů? Proč? Co to je, vole? Skoč nahoru. Bože. Že by? Nice! My jsme to sklírnuli, to tím. Jo, úplně všechny se zabili, kámo. Lol. Úplně ty trapity jsou úplně OP. Jenom hodíš na zem a zabijete třeba 10 zombíků. Tak, nemůžou nic. Co? Osmá stage, jo, kdyby něco. Ty vole, kolik tam je? No právě. Rozbijete mi držky. Aha, tak neházím granát, ještě jednu. Svině jedný. A bom, dívej. Cítněte vy, svině. Aha, easy. Ohnivci, hodně ohnivců, dobrý. Na druhé straně ohnivci. Chyby? Jeden zombík chyby. A máme to vyklirované. No tady je někde, myslím. Nice, ale pěkně. Kámo, my jsme tak obrnění tady. No kámo, tak se podívej na nás, vole. Kámo, tady jsou sami ti červení. S tím granátem. To je horda.
To je horda, kámo, a to je teprve devátá. Kolik je jich tam? No právě. Házím tam granát. Kámo, já jsem mrtvej. Já jsem asi mrtvej, ale. Já jsem mrtvej. To si děláš, prdel. Kámo, tam bylo tak 50, tam bylo těch 50 zombíků jenom u nás, vole. Ty pedal 875 kilů. Kolik dostal BPček? To 85 nebo jak tak? Já 195. Každopádně, pokud byste si to taky chtěli zahrát, tak je to tady hnedka v lobíčku vpravo Zombie Survival, kliknete na to a dáte start. Je tam 10 vejvek, což jste si už asi všimli, a to je tak vše z tohohle videa. Dejte like, odběr, popřípadě komentář a mějte se, čus. Bav. Hav. Řekneš už čus? Ne. Říkám bav.